Pomalu, ale jistě se blížím k 1000 odběratelů a proto bych vás poprosila, abyste dali odběr, protože mě tím neskutečně podpoříte a můžeme jít na video. Čau, v tomhle videu budu plnit vaše úkoly, které jste mi psali do YouTube komunity nebo na Instagram, kde vám doporučuji, abyste mě sledovali. Budu ráda za like a odběr a můžeme jít na video. Dej výhru v Brawl Stars na první pokus. Mám tu teda Brawl Stars a na tuhle challenge bude ideální, když se vezmu někoho na nízkém ranku, protože nedává smysl, abych si vybrala někoho na vysokém, protože to by byla menší šance, že vyhraju. Takže jdeme rovnou do hry a beru si Barryho, který mi padl v minulém videu, kde jsem otevírala 50 star dropů. A jo, máme tady teda boty, takže to si myslím, že vyhraju, ale radši to nebudu podceňovat, protože s Barrym jsem ještě moc nehrála. Barry je teda házeč, takže já moc s ním hrát neumím. OK, tak teď jsem to teda moc nedala a já se musím trošku nahýlovat, takže si to hodím takhle před sebe. OK, tak to jsem moc dobře ze začátku moc nezačala, ale dobrý, jsme tady už jenom 3, takže to by mohlo jít. A OK, dám si ultinu a radši se trošku posunu, protože nechci prohrát a pojďme ještě jeden hit. A OK, tak tohle bylo hodně close, ale říkala jsem, že radši nebudu podceňovat boty, takže pojďme na posledního. A OK, tamhle teda Karl, takže to by mohlo být v pohodě. Dám si ještě ultinu. Ne, já jsem na druhém místě, takže OK, nevím, jestli tohle brát jako výhru, ale jo, asi to vezmu jako výhru, je to druhý místo. Takže doufám, že se to takhle počítá a jdeme na další úkol. Upeč něco. OK, takže rozhodla jsem se, že udělám palačinky, protože je to jídlo, které je fakt jednoduchý na přípravu a mimochodem vím o tom, že palačinky se smažejí, ale já smažení, pečení a vaření beru jako dost podobnou věc, takže doufám, že to nebude vadit a můžeme jít rovnou na to. Budu teda potřebovat vejce, mléko, mouku a cukr a to všechno smíchám dohromady. První věc, co tam teda dám, tak je mlíko. Dále tak tam dám mouku, poté vanilkový cukr a naposledy 2 vajíčka a teď to všechno promíchám. Na závěr to teda osmažím a teď to jdu teda ochutnat a za mě to není vůbec špatný a dávám tomu takových 7,5 bodů z 10. Další úkol tak je tady, abych se šla napít vody, takže můžeme jít rovnou na to. One hour later. Zahraj si fake Brawl Stars. Aktuálně mám tady teda fake Brawl Stars a pojmenuji se tady klasicky Jessie podtržítko YouTube, jak se jmenuji na YouTube. Momentálně mě teda zajímá, jak bude vypadat ta hlavní stránka a OK, už to tady vidíme a jde vidět, že na první pohled je to napodobenina. Rovnou dám tady hru a uvidíme, jak to bude probíhat a OK, je to teda klasická napodobenina, že to hraje, dá se říct, za vás a bude tu určitě několik reklam, jako vždy v každý napodobenině. Nicméně já si teda tady teď otevřu nějaký ty boxy a rovnou tady mám novýho brawlera Gala, který je teda chromatik, což už v normálním Brawl Stars teď není. Plus tu mám ještě 5 gemů, což si myslím, že tohle byl v pohodě box a otevřu si ještě Nitu, která je tady klasicky v Trophy Roadu. Nicméně mě zajímá, co mi padne dál. Takže to tady povotvírám a tohle jsou klasické PowerPoints, takže to dám třeba na Shelly. Mám tu i 25 gemů a pojďme si otevřít Big Box, kde vypadá, že něco bude a OK, je tady Ruffs, takže už mám 2 chromatický brawlery, což je docela úspěch. Dále tak tady otevřu tenhle Brawl Box, kde nejspíš nic nebude a OK, nic tady není. Nicméně teď dám ještě pár her a uvidíme, jestli něco pak ještě padne. Teď už teda nic moc zajímavého nepadlo, každopádně se tu chci kouknout na nějaký módy a vypadá to, že tu budou dost podobné módy jako v Brawl Stars, takže to si myslím, že je asi klasický a myslím si, že z tohohle fake Brawl Stars už je to všechno, takže mi napište do komentářů, jestli jste takhle někdy fake Brawl Stars hráli a my jdeme na další úkol. Další úkol je tady, abych skočila, což je snad nejjednodušší úkol, co tu kdy byl, takže jdeme na to. Právě se teda nacházím venku, takže jdeme udělat tenhle úkol.
Dej donate samému na Sabatonu. Jelikož Ultra samého Sabaton už skončil, takže bych tenhle úkol nemohla splnit, ale pokud jste byli ze začátku Ultra samého streamu, tak víte, že jsem mu tam poslala takový menší donate, protože jsem ho chtěla podpořit. Mimochodem tenhle úkol jsem dostala až potom, takže to bylo spíš z mý dobrý vůle a doufám, že se to i tak počítá, jen to bylo v jinou dobu, ale i tak donate jsem mu poslala a jdeme na další úkol. Udělej mi promo. Mám tu Instagram a jdu ti teda udělat to promo. Promo ti nejspíš udělám do příběhu, protože většinou takhle promo dělám. Dám tu tvůj Instagram a napíšu něco ve smyslu, jakože doporučuji tohoto grafika a ještě tě tam pak označím. A myslím si, že mám hotový promo. Pro tohle video už je to vše, budu ráda za like a odběr a čau.